slabý se stínů bojí. Ovládá je strach. Tohle jsem byl stvořený. Doslova.
Měl bych si sehnout kvádro. Vítej ve vyvolávačově žlebu. Tohle věnuju tobě. Tohle z hlavy jen tak nedostaneš. 30 sekund do zrození poskoků. Zrodili se poskoci. Je mě docela pěkný kousek. Ale nezlom. Jo, posiluju. Díky, že jsi všimnul. Nejsem taková měkota, jak se může zdát. Pruží, proto drží. Kritizovat umí každej. Spojenec byl za...
bych si nějakou sváču. Máma vždycky říkala, že jsem na svůj věk dost velký. Ohnu se, ale nezlomím. Pruží proto drží. Jak se vede? Je mě docela pěkný kousek. Jo, posiluju. Díky, že jsi všimnul. Si nějakou sváču. Prostě další den v práci. Kritizovat umí každej. Thank you.
zabit. Nepřátelský dvojzářez. Nepřítel byl zabit. Snídani zásadně nevynechávám. Hopem. Pruží, proto drží. Kritizovat umí každej. Nejsem taková měkota, jak se může zdát. Jo, posiluju. Díky, že jsi všimnul. Ohnu se, ale nezlomím. Jak se vede? Je mě docela pěkný kousek. Prostě další den v práci. Boj mám v krvi, teda
ve slizu. Prostě další den práce. Jak se vede? Boj mám v krvi, teda ve slizu. Spojenec byl zabit. Posil. Díky, že jsi všimnul. Nepřítel byl zabit. Vaše věž?
kuse, ale nezlom. Měl bych si sehnat kvádro. Drží. Dal bych si nějakou sváču. Prostě další den v práci. Vaše věž byla zničena. Překaženo. Snídani zásadně nevynechávám. Kritizovat umí každý. Je mě docela pěkný kousek. Tady máš něco, co nesmeješ. Nejsem taková měkota, jak se může zdát. Jak se vede? Nejsem taková
Prostě další den v práci. Je mě docela pěkný kousek. Snídani zásadně nevynechávám. Máma vždycky říkala, že jsem na svůj věk dost velký. Ohnu se, ale nezlomím. Posiluju. Díky, že jsi všiml. Mám v krvi, tedy. Slizu. Nepřítel byl zabit. Proto spojenec drží. Byl zabit.
Čekej. Nepřítel byl zabit. Nepřátelský dvojzáře. Prostě další den v práci. Překaženo. Měl bych si sehnat kvádro. Snídani zásadně nevynechávám. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Nepřátelský dvojzářez. Boj mám v krvi, teda ve slizu. Jo, posiluju. Díky, že jsi všimnul. Se vede.